Ano. Můžem. Takže tady jsme u prvního německého jakoby příručního muničáku, protože ty sklady, které jsou nad tím, ty byly plný, takže oni tady udělali cestu a udělali tady 5 takových muničních skladů. Tady vidíte, že to vyváželi odtamtad, měli normálně polní drážku, na to měli vozejček, vyváželi to, tady vidíte depony toho materiálu. Teďka přejdeme kousíček dál a dostaneme se vlastně druhýmu muničáku. Tady jim vylít do pověti. Já jsem, tady máte tu depony toho materiálu, takže vidíte, že toho materiálu je tady rozrozněno. Teď si vemte, že já jsem tohleto celý přebagroval bagrem, udeskou, protože tady byla skládka, jo, a jak je vědět, že tam voze je zase tamhle nějaký tajrec, ale co vám chci říct, proč já jsem to tady bagroval? Vemte si, že na konci války tady všude jsou vysecáci až po Sázavu, a tady přijde nějaký partizán a vyhodí jim to tady do vzduchu. Což je absolutní blbost, jo? Protože tady by se přes ně nedostal. Z jakého důvodu asi buď neopatrností je mohla bouchnout nějaká ta jinde. Chlapi mi říkali, že tady všude pod stromem vyšly rozházený tím výbuchem rozbušky a tak. Já jsem celý tenhle svah prošel detektorama. Ani jedna rozbuška, ani jedna rozbuška, prostě nic, jo. No neříkejte mi, že to někdo vyhledával, když nebyly detektory, že jo, v té době ani. Takže, to je jedna věc. A to hlavní, že přišel za mnou starý pán, přijel z Prahy a říkal, že za války sem Němcům z Prahy spili, vezli pušny a prčna. A zaved mě tady k tomu muničáku. Dobrý den. A povídal mi k tomu, že když sem přijeli a skládali to, tak ono to takhle vypadá jako malý, ale ono to je velikánský. Takže tamhle v tom rohu byla šachta dolů, a do toho vedli takovýhle baga kabelů. Jo? Oni tady složili ty prkna, ty pošny a zase odjeli, že jo? Takže na základě toho já tady bagroval. Ovšem, protože tady byla ta skládka a všechno, takže já jsem musel udělat nejdřív díru, všechno jsem musel nahrnout do té díry. Dělal jsem na to snad týden tady a nedostal jsem se úplně na dno, jo, protože to bylo, jak vidíte, tolik materiálu a já jsem ten materiál nechtěl házet sem, takže jsem ho nechával tady, jo, takže pokud by se to chtělo znova nějakým způsobem otevřít, tak by bagr zajel tady, tyhle ty všechny věci by musel nějakým způsobem se dohodnout, že by se to prostě tadyhle vrstvilo, jo, aby se to vyčistilo, aby jsme se dostali až na to tvrdí, kde je ta šachta, jo. No a tadyhle dál tady máme ten zbytek těch muničáků. Pravděpodobně se může jednat o to, že odsaď to může být propojený na druhé straně s tím hlavním muničákem, jo, protože proč by do toho vedli bago kabelů, že jo. Jo, tak jedině na osvětlení a na takovýhle věci, jo. Takže to je taková zajímavost, která prostě ten chlap opravdu nelhal, byl i prověřený. Takže, abyste věděli, že tady vlastně může být nějaký propojený s Hradiškem, jo. S nějakým podzemím. Tadyhle se můžeme podívat na tu ceduli, tam si to můžete k tomu videu př